Kevine, do píči piš, hlavně, že chceš jít točit čůráku. No, teď mi piš uprostřed videa, kokot. Debil, vole, idiot úplně, prostě teď se zbalím, jdu za tím čůrákem, to natočím, nějaký jakoby making, sračka, opět typicky prostě čůráci, mluvím se jako kokotí píčoviny, víš co. Jo, musím u toho chodit, protože nemůžu prostě stát na místě jak normální člověk. No. Je to zmrt. Nechal bych se oblík a pak mi napíše, že ještě chvilku. Vůbec nakouřil nejradši, kreténa za to. Nebavte se s raperama, nikdo. Ne, fotím se. Víš co? Jak jsem mám stejný hadry, ty vole, vypadám jak špína. Já mám stejnou mikinu, buď v klidu. A zase jdeme do stejného obchodu. Jo, a mám vyjebaný rifle. Do píči. A jdeme do Alberta. Jaká náhoda. Co to bude dnes, ty vole? Píčo, jede docela rychle. Ať jede. Dojebá. Ale z něho byla paštíka. Já jsem na přechodě, ne on. Musíš prostě jak šéfy, víš co? To je jedno, já se pak budu točit u zrcadla ještě sraz, ty vole. Ale ty nemáš přístup na můj kanál. Vojtěch Rap. Asi. Vole. Nějaký online. Překladač. Nějaký foukám po ty dva. Bude, na to balím holky. To si něco si nabal, něco to. Hej, tvoje máma. Kde? Tamhle. A jo? Ahoj. Nelžu, hej. Já to vím, však. Fanoušci, hej, Však tam fanoušci, pojďte sem. Idiot. Jako půjdem do krámu, kde je tvoje máma. Tak nevím, kde jinde to Rap beru. life, ahoj, rap life, zdravím. Ale jdeme tam s mámou, tak je to dobrý. Ne, ale... Já jí donutím pozdravit fanoušky. Tak ať ti koupí sušenku. Já mám stravenku, ona mi nic nekoupí. Rap life. Rap life. Kamera s tou Proč to psičí? Jo, to není ten energy. Schovej to do píči, plašíš mě, ty zmrde skurvenej. Jo. To je za náma úplně kundy nějaký. Funny moments u Jakundy. Ten batoh je dobrý, jenom nevím, proč je holčičí. Není holčičí. Co to si? Jojo vymrdaný, zbuzeran, teď to ustřihnu. To je jenom jako jojo. No, ty se sem dostalo o 10 let později, jako vždycky. Hej, proč prostě pokaždý, když něco točím, tak si musím šahat na držku, já jsem na to úplně úchyl. Chceš to vědět? Ne. Já jsem dneska čekoval ten zbytek, co jsme natočili. A more to máš, jak byla zima. Tak já šel a půlku videa. Vyjetej, ale každý, ve všech, hej. Buď kouřím, nebo si šahám na držku prostě, nebo se smějeme jak čůráci. Zkus kouřit a šahat si na držku. V pohodě. Takhle i s tím energetiákem, kámo. Kolik máme hodin? 3/4 Až nějaké necelé 4 Málo hodiny. kde nakoupit s mámou. Neříkej balok, říkej balo. To je víc real. Kevin a jeho vyjebaný rifle. Ale dneska mě neseru, Hustý. protože nemám kecky. Já jo. Tak ty nosíš legíny. Ne asi. Termoprádlo for life. Já mám ty legíny. Zima mi není ani v zimě. Fouká vítr, nebudeš říkat fouká. Řekneš fouká a já prostě slyším translate, vole. Tak to je more skladba, víš co? Les bez louka fouká. Bazén. Les bez louka bazén. Spíči, ty čuráku, jsem se polil. Teď říkáš slovo fouká. Píčo, není sníh? Není nic. Jak to bylo tamto? Co? Něco... Je sníh, nebudou klipy, až nebude sníh, nebude nic, nevím, nepamatuji si. Jsem Karfa, vám ukážu svůj cívol. Píčo, to bylo dobrý. Ano, už udělal za mě. 3sekundový video, prostě. Chceš cigaretu, nechceš cigaretu? Dej mi cigaretu. Co balený? No. Oj. Je, mentol. No nekouře, já jsem chudej. Horda! Co to ještě někde nebylo? Blblem.
Já nechápu, jak tvůj otec dokáže prostě, vole, boty, Tohle balí táta. táta, jak dokáže dát do dutinky celý tabák. Já ti něco Celý řeknu, balení chceš něco tabáku. říct? Víš, co je zajímavý, že... To musí vidět. To piči, debile! To musíš všechno vysypat Já ti něco a ubalit z řeknu, toho další. já ti jednou ukážu, vysypu cigaretu, ten tabák z té cigarety. Máš z toho neubalíš cigaretu, vysvětli mi, jak to dělá. Z cigarety, kterou ubalil, neubalíš další cigaretu, i když vysypeš všechno, co tam je. Ztratil jsem se u cigarety. Máš cigaretu zabalenou, jako No. jaký balí on. Vysypeš všechen ten tabák, bez toho, aniž bys něco odsypával stranou. A neubalíš z toho další celou cigaretu. Protože už si z toho cigaretu ubalil. Ne, z toho ale chybí tabák prostě na cigaretu. Tak to- si neubal cigaretu, když nemůžeš balit cigaretu. Jak on to dělá, já prostě nevím, kam to Protože cpe. prostě to naspe tak, že z toho balí další cigaretu, když ty nevíš, že z toho tu cigaretu ubalil. A proto nemůžeš vysypat cigaretu, jinak z toho fakt cigaretu neubalíš. Jo. Kouká mi košilka. Si píčo. Píči. Dej mi vohen, jsem socák. To vím. V Kananě nemáme zapalovače. My jo, ale ty ne. Já jsem z Kananě. Odkaď. Počkej, co je Kadaň? Je to můj hůd, můj hůd. Můj hůd. Hej, tam jde Santa Claus. Ale to je felák. Jo no. Když tam chodíš ty vole non-stop měsíc. Se pamatuju, jsem mu dával jednou. Co? Ty vole, jsem nevěděl, že mají normální. Že ho neměli doteď. Ne jo. Aha. Je chutná jahodový. Je taky a pak z toho sedu týden. Jahody. Kéžby. Jahody to jako vypadá, ale moc to tak nevoní. Moc to jahody nejsou. Hej, ať takhle až do jara, ty vole. Však už je tohle jaro skoro. A za týden sníh, vole, počkej. Nekoukal jsem na počasí, nekoukal. Šaj si furt na tu držku, ty Jsem vole. kouřil mora, narovnával jsem si batoh. Mora, dám štát. Ne, si nikde v životě. Jazyky jak zí. Nevím, jestli to zí uvidí, ale prostě jsou to jazyky jak zí. Dej mi cígo. Tak, a zdravíme. Ahoj zí, zdravíme Pavla. Ne, my to myslíme z lásky. Jo, to je nejvíc. Otočil, aby to bylo kvalitnější. Ty vole, Full HD? Ty píčo, Full HD? To je hodně daleko ode mě, kamera. Zimra nemám držák na stativ na telefon. Dobrý, stačí. Otočím, ty vole. Kejdy na botách, hej. Chodíš blátem. Proč já to chtěl říct předtím, že budu žít, dokud neumřu, mora, nebo... Já mám takový hlad, že bych jet. No, to je logický, když máš hlad. Já mám taky hlad, že to sním, ty píčo. To je jaký logický. Když o to jde. Ale to není tak vtipný, jako prostě nebudu spát tam, kde někdo umřel a budu žít do konce života. Ne, to bylo, nebudu spát tam, kde žil někdo. Zlý, já budu žít do konce života. Nebudeme nic točit, sereme na to. Ne. Vyjebanej rap, vole, co to je. Budeme chodit s Nikolou. Repova. Ne, budeme jenom sedět doma 2 roky. Doufám, že se na to aspoň podívá. Nemá internet, co tě. To je fakt, no už má. Ona má internet, jí koupil mladý. Čo já nevím, on jí prej nic nekupuje, ale Nevěř tomu, ty vole. jich tam hodil Si takhle, vytáhla kachničku a jede Facebook. jich tam hodil takhle ten Přešla screen. ke kaktusu, ty vole. Ne, asi vore. Slunce. Oh yeah. Čo my tady fotíme, točíme jinde. To ano. Který štěpí Terezo? Hej, natáč. Mám toho nechat. Já jsem vloger, chápeš to? Já točím na YouTube. Nech toho. To bude hudební převýchova další. Mám holku. Doufám. Halo. Ahoj. Já jsem Vojta 48 Minecraft Let's Player a to je moje nová holka.
Ona se mnou bude točit nové let's playe na Minecraft. A ona to ještě neví, no. Já jsem mi to teď asi prozradila, asi dostanu granáty teď, no. No, ty jestli já prskám, ty vole, to není pozdní, ježišmarja, prskanou cečku, no. No, takže se uvidíme u nového, tady jsou lidi, já musím teď chvilku dělat, že netočím, jo.